Pánové, ucha pokrevních koní se ještě chvíli pozdržíme a jakmile bude předvadiště volné, pozveme sem k nám zástupce českomoravských Belgiků. Ti představují spojení mezi dvěma světy. Mezi Belgií, odkud pocházejí jejich předci, a Čechami a Moravou jejich novou domovinou. Tato dvě místa mají mnoho společného, ale i lecos odlišného. Na počátku historie českomoravských Belgiků stojí tedy belgičtí a valonští Řekci dovezení k nám na přelomu 19. a 20. století. Čeští a moravští chovatelé si před více než 100 lety u původních Belgiků cenili dobré kostry a charakteru, stejně jako pěkného vzhledu. No a tyto vlastnosti jsou první na seznamu současných chovatelů těchto koní. V minulosti se chov Belgiků rozvíjel jak v Čechách, tak na Moravě odděleně a vzhledem k tomu vznikly vlastně i různé linie českomoravského Belgika. Z Čech pochází